Jistě souhlasíte, že je nutné lépe bojovat s nelegální migrací. A to je další důvod pro Lisabonskou smlouvu. Protože společná azylová a přistěhovalecká politika nám pomůže udržet migraci pod kontrolou. Budou i společná pravidla pro udělování mezinárodní ochrany těm, kteří ji z humanitárních důvodů opravdu potřebují. A nevěřte zlomyslným lžím, že k nám jižní země budou posílat azylanty. Společná migrační politika také pomůže bojovat proti nedůstojnému obchodování s lidmi. O detailech jednotných pravidel bude rozhodovat 27 vlád společně s Evropským parlamentem. A zaručuji vám, že to není o nás bez nás, ale o nás s námi. A nenechte se strašit.